Yo intentando el plan, pero si no puedo curar. Pues ese set libre te lo dice. No, no. ¿Qué quizás ti? Hej, tak máme 20 minut na natáčení. Ale se to počítalo. Ale natočil jsem minutu a ubyly 2 minuty. Točíko, počítáme kluci, jak mají máslo. Aha, to bude nejlepší. Pak je se stříháme. Je Jarda. Já mažu metkolomu. Jarda, jaký máš pocit? Mažeš to na debatnou stranu. Šikana! Hanka Krále. Ty ruce by měla ukázat, co? Ach, ta hygiena. Skončí se den a už nemá zem, tak na malou chvíli vrací se zpět. Tak takhle se majeme v Polsku teda. Co osud tvůj sdílí. Do všech světových stran, do všech koutů, co znám.